Poprvé v životě jsem přemýšlel, zda mi ladí kalhoty k triku, ponožky k botám a brýle k účesu. Mým dalším hostem byl totiž Daniel Šmíd, odborník na styl oblékání a etiketu. Jeho nadšení pro oděv a textil začíná již v dětství, v krejčovské rodině jeho dědečka a provází jej také na cestě v zahraničí po ukončení studia. Během svého osmiletého pobytu v Rakousku a na svých četných obchodních cestách po Evropě, Blízkém východě a v zámoří se seznámil s různými způsoby oblékání a dodržování zásad etikety na mezinárodní úrovni, které pozitivně ovlivňují jednání a vztahy. Byl jmenován tajemníkem sektorových rad uměleckých řemesel a služeb v projektu Ministerstva práce a sociálních věcí. Celý život je provází cit pro harmonii, estetiku a design, který se projevuje v jeho kresbě a malbě. Kreativní duch jej časem zavedl dokonce i do oblasti návrhu interiérů a exteriérů, nábytku a zahrad. Nabité mnohaleté zkušenosti v oblasti oblékání a znalosti textilií jej přivedly do vlastní textilní společnosti, která se specializuje na vývoj a výrobu funkčních oděvů. V současné době přednáší své semináře o oblékání a korektním chováním jednotlivcům, firmám i institucím. Je součástí unikátního mezinárodního projektu Brilliant Brain. Svými články přispívá do časopisu Osobní rozvoj a Český biznis. V přímém natáčení Daniel ohodnotil ohos můj i našeho štábu a byla to jízda. Jak poznáte dobře oblečené lidi od těch přeplácaných, jak poznám, co mi sluší a podle čeho máme vybírat značky v oblékání. O tom všem a více v ordinaci. Přihlaste se nyní. Krásný večer, já vás všechny vítám v naší ordinaci doktora Kouče. My už tady sedíme, jsme připraveni. Já se musím přiznat vám, divákům, že před dnešním dílem jsem měl takový jako zvláštní pocit. Já jsem měl chuť normálně, Danieli, vzít telefon a zavolat ti a zeptat se, co budeš mít na sobě. Aby jsme se jako sladili dneska, víš. Protože Daniel Šmíd, kterého tu dneska máme, je známý český stylista, lektor a konzultant. Je to tak, Danieli? Ano, říkám to. Perfektní? Přesně tak. Tak. A právě proto jsem tě chtěl zavolat, víš, protože já když se oblíkám normálně, tak to je vždycky, že na sebe něco hodím, víš, takhle jako to, něco schrábnu, jo. Ale ve finále pak třeba jdu na ulici a říkám si, ty jo, tak a teďka koukám na lidi a to. No hele, řekni mě, prosím tě, ty jako stylista, ty se zaměřuješ na co hlavně? Já se hlavně zaměřuji na to, aby z každého člověka byla patrná ta jeho individualita. To znamená individuální styl. Hledám člověka v tom oblečení. Neoblékám jenom lidi, aby nosili všichni to stejné. Jo, takže když já si na sebe něco hodím strašného, tak ty mě řekneš jako, hele, v tomto nejseš ty. Je to tak? Dá se to tak říct. Jo. No, Danieli, my se zveme lidi, kteří jsou většinou z osobního rozvoje, nebo jsou to významné osobnosti, nebo i z různých oborů. Ty jsi z oboru, který je velmi zajímavý v tom, že jsi hodně potřeba ve finále. Protože když já mám nějakou třeba důležitou schůzku, nebo si chci odprezentovat, tak oblečení je asi 90%. Nebo co dělá tu největší? Co hraje tu největší roli v působení? Je to určitě celek jako neverbální komunikace, mezi toho patří určitě také oblečení, protože z 80% toho, co je na nás vidět, je opravdu to oblečení. Teda býma plážového volejbalu, tam je to méně. Jo. Nebo třeba nudy pláže, že jo? Ano, tam je to ještě méně. Tam prostě si vezmeš to, co ty máš už od přírody, což je nejvíc sexy, že jo? Ano. Jo. No, Danieli, takže ty jsi ten stylista, můžeš nám něco říct vlastně o té tvé práci, co to vlastně znamená? Jako nějak obecně nebo konkrétně? Pracuji na tom, aby se lidé dozvěděli to nejdůležitější. To znamená to, jak hovoří k lidem, aniž by ještě předtím, než vlastně vypustí to jediné slovo. Mm-hmm. To, co za ně hovoří, jsou jejich chování jako celek, to znamená jejich gesta, jejich proxemika, to, jak udržují vzdálenosti, ale také oblékání a chování jako celek. To znamená, mojí náplní je pomoci lidem v této fázi, v té začáteční fázi. Mm-hmm. No ty totiž konzultuješ i ve velkých firmách, je to tak, na Slovensku, teda to jsem mi pochopil, že na Slovensku už jezdíš, že tam taky konzultuješ. Zároveň se tě lidi zvou na školení o tom oblékání. Co motivuje firmu do toho, aby si vzala zvou na tebe třeba na takový den, na přednášku, třeba velká firma? Motivuje to, že já nejsem teoretik, já jsem praktik, já to, co vlastně přednáším a to, co lidi učím, vlastně žiju. Dlouhou dobu jsem pracoval jako obchodník a všiml jsem si, že mnohdy nerozhoduje jenom to, jak je ta nabídka postavená, jakou má cenovou hladinu, jaké jsou podmínky, ale rozhoduje také to, kdo s tou nabídkou přichází. Takže to mě utvrdilo v tom, že
image, to znamená vzdálená nebo prodloužená ruka té firmy, je velmi důležitá. Mm-hmm. Jsou třeba nějaké firmy, které třeba teďka fakt se jako říkáš, ty jo, ta firma, ta fakt na to dbá, protože mi se zdá, že třeba v minulosti, když se podíváme zpět, tak ta firma velmi jako jí záleželo na to, jak ten zaměstnanec vypadá, že jo, nebo ten manažer, prostě ještě mu to platila všechno a ještě měli ty poradce. Dneska už mi připadá, že to je trošku pryč, mýlím se, nebo jak to funguje? Nemyslím si, že je to pryč. Myslím si, že firmy i nadále dbají na to, aby ty jejich zaměstnanci vypadali dobře, nebo jejich zástupci, obchodní zástupci, ale mnohdy to je bez souladu s tím člověkem. To znamená, že dostanou nějakou direktivu a ten člověk je tam utopený, není tam ten člověk. Takže mě jde o to nalézt toho člověka, aby se cítil dobře a potom tu nabídku vlastně mohl skvěle prezentovat, protože sám jistě víš, že pokud se necítíš dobře, tak se může dít cokoliv, ale to, co z tebe vychází, je trošičku něco jiného než... Jasně, třeba ve skafandru, že jo? Se přijdeš a řekneš, ten skafandr do NASA, že jo, ten není moc dobrý, tam se necítí. Jo, ne, tak to je moc takový nadnesený, ale... no já to vím, že tak v Americe tam třeba ty vysoké školy, tam musíš mít ten dress, že jo, dress code, tak musí mít ty studenti stejné oblečení, no a tak to je třeba proti té přirozenosti, není to tak, jakože oni musí nosit stejné věci. Na jednu stranu ano, na druhou stranu to tam nějakým způsobem smazává rozdíly mezi chudým a bohatým, dobře oblečeným a hůře oblečeným. Takže já jsem v určitou částí mé osoby jsem za. Mm-hmm. Je to zajímavý efekt určitě na té škole. Mm-hmm. No to je třeba i to téma, jestli ten člověk třeba, jestli ty dokážeš jako vyrovnat tu hladinu, víš, třeba někdo chudý si řekne, tak já se chci prodat. Tak jestli třeba ty řekneš, hele, tak to musíš nosit místo ponožek třeba podvazky. Jo? No tak to je třeba blbý příklad. Ale třeba řekneš, tohle tričko ne, musíš si vzít to zlatý, protože to prostě nosí miliardáři, že jo? Taky děláš? Nebo? Myslím si, že takhle jednoduchý to není. Není. Není, protože oblečení by nemělo vypovídat o příjmu. Nemělo, jo? Ne. Počkej, já to mě vysvětli. Nemělo by to vypovídat, protože je to podle mého názoru potom okázalost. A okázalost ve většině případů nekoresponduje s tou osobností toho člověka. Ten, kdo se vlastně okázale obléká, tak vevnitř je méně sebejistý, respektive nejistý. Takže já když se jako pořádně vytuním, prostě dám si dva svetry pěkný, jo. Ještě si dám prostě nějaký brutální rifle, prostě jo, boty, jo, všechno udělám, tak jako jsem to okázalo, slušená. Je to okázalost a ve většině případů, pokud je to nápadné nějakým způsobem, ať už jsou to různé ozdoby, které do toho oblékání patří jenom okrajově, tak je to opravdu schovávání se za něco. Aha, no a tak o čem to teda má vypovídat, to oblečení? O tom být jako jak ty seš vevnitř, to jsme si řekli, a o čem ještě to může vypovídat? Určitě o záměru. Záměr, co vlastně mám dnes v plánu. Určitě bude jiné oblékání, pokud půjdu na, jako příklad uvedu, na první rande, anebo potom, jestli půjdu na plavecký stadion. Prostě ten záměr toho, co mám v plánu ten den a ta osobnost, to rozhoduje velmi výrazně o tom, co bych si měl oblékat. No a tak třeba někdy se ti klienti sekají, že říkají, no tak ale já to nosím úplně jako nejradši třeba odpoledne, třeba i na obchodní schůzky a ty se na to podíváš a řekneš si, to je konec, to je konečná. Jako můžeš to změnit ty jako svoji nějakou silu, jako podaří se ti to u toho klienta? Podaří, ale ne silou. Podaří se mi to vždycky nějakou věcnou argumentací, kdy toho člověka uvedu do té problematiky toho očekávání, jaké očekávání má ta společnost v ten daný okamžik nebo v té dané skupině lidí. A v okamžiku, kdy na stůl položím ty argumenty a ne silou, tak ve většině případů ten člověk uzná, ano, tak ten svět není to nejlepší. No dobře, a to oblečení, teda ty jsi říkal, že no, tak mě to konečně dochází, proč ty nejdražší značky, že jo, když to vidím v těch výlohách po té pařížské ulici, tak si říkám, jak tohle to může stát 200 hadrů, i to je takový hadr, jo, víš, a to prostě je takový kus jenom, jo, nic. A tak to je možná i to, co ty říkáš, ne, že vlastně čím víc jste okázali, tak tím víc taková jako, že se schováváš za to, je to tak? Je to jistým způsobem, na druhou stranu si musíme uvědomit, že zrovna ty značky, ať už je to jakákoliv, má
má to jméno a to jméno je nějakým způsobem oceněno. Takže i přesto, že to může být malý kousek, co do rozměru nebo hmotnosti může pěkně odlehčit peněžence. No to teda. Není to nutné. No, protože víš, já jsem si říkal, tak oni na mě šetří. Jo. Já zaplatím za to jako strašně drahou jo, bundu, nebo za to ten kus hadru. Já jsem říkal, tak oni fakt šetří. A tak ono to teda je, že prostě čím vypadáš obyčejnější, tím jsi úspěšnější. Jako jo. To bych zase až taky úplně neřekl. Protože v čem je ten rozdíl teda? Obyčejnost, nevím teda, co ti máš konkrétně na mysli. No tak třeba Steve Jobs, jo, rifle triko. No. Ano, tak si myslím, že Steve Jobs to velmi podceňoval. Podceňoval? Určitě. No, pokud by nebyl Steve Jobs, tak by asi se popravdě řečeno nikam nedostal. Tyjo, to je docela tvrdý, to říct takhle, no, ale to mě se to líbí. A tak jako, takže myslíš, že teda Steve Jobs nic moc jako s tím oblékáním? Co se týče oblékání, tak určitě velmi, velmi špatně. Velmi špatně. A co třeba nějaký chlap, který se pořádně oblíká hezky? Jako? Kdo myslíš, že takový vzor dneska? Těch vzorů je několik, já bych velmi nerad někoho jmenoval, kdo... Aby to nevyznělo, že to je nějaká modla. Jen to řekni, sedí tak třeba tobě, ty, tak no, se na ně podívejte. Že? A teďka opravdu, kdo je ten vzor jako dneska? Je to Beckham nebo to je? Jako bys doporučil? Myslím si, že je mnoho mužů, pokud se bavím teda teď o mužích, je mnoho mužů, kteří se oblékají velmi dobře. Existují i nějaké statistiky prestižních časopisů, které to vyhodnocují, takže tam je možné, aby se diváci podívali. Na druhou stranu nedávat příliš na nějaké bulvární žebříčky, které si pořád jenom hrají. Opět spadlo na ulici. Tak si vezmu tu sukni, že jo, jako měla ona. Pardon. Promiň, já jsem tě do toho skočil, povídej. Spíš se podívat sám a hodnotit to, jak ta úspěšnost toho daného člověka koresponduje s tím, co vyjadřuje tím oblékáním. Na druhou stranu já odrazuju každého od prosté kopie. Od prosté kopie? Hmm. No počkej, ale tak když to má ta přece slavná Lady Gaga nebo ta, že jo, ten Beckham, tak si to vezmu taky na ty trenky. Vzít si to asi můžete, nebo i můžeš, ale myslím si, že každá kopie je pouze kopie a myslím si, že ta kreativita v tom životě, co máme, je o moc důležitější. To znamená od každého si vzít kousek, v uvozovkách ukrást to, co se mi líbí. Na tom, jim to ukrást. Co se mi líbí. Na ulici. Ne konkrétně, prostě ale koukat, vytvořit svůj vlastní styl, to je to nejdůležitější. Jsme v další části, Danieli, projeli jsme všechno možný od mužů, od těch teda, který, no vlastně jsme si neřekli konkrétně ani, to jsi neprozradil, to ale víš co, hele, zkus říct nějaký ženský teda, nebo ne, řekni, co třeba letí teďka u ženských, jako ty konzultuješ spíš chlap, je to tak, jako řekáš? Ve většině případů jsou to muži, kteří jsou mými zákazníky, na druhou stranu na školeních a workshopech je to 50-50. Jo. A dělám je, i radím i ženám. No protože víš co, moje máma říká, že prostě když vypadá chlap blbě, tak je to způsobený ženskou. Že ženská si ho neumí oblíknout, co si o tom myslíš? Já si myslím, že je ten názor, neodpovídá mému názoru, abych to řekl úplně slušně. Popravdě řečeno, žádná žena by neměla oblékat svého muže. Neměla by ho oblékat? Jako ne fyzicky, že jo? Ani jinak. Ani to znamená, jinak. Ani mu diktovat nějakým způsobem, nebo mu kupovat košile, nic takového. Všem mladým ženám, které nás poslouchají, radím, nedělejte to. Nechte muže být tím mužem. A když vy budete ženou, tak on bude mužem. No to je docela dobrý, takže když vy vlastně budete ženou, tak on bude mužem. Takže to znamená, že když oni se budou starat o sebe, jako pečovat, tak ten muž jako to pozná a začne o sebe taky pečovat. Jako. Mělo by to tak být. Ne? Zajímavá filozofie, vidíš to. No a tak třeba řekni to ženský, která má chlapa, že je krásná, teďka má chlapa, protože se jí líbí kvůli charakteru, ale oblíká se strašně. Jo, takových případů je spousta, jo. Prostě chlap si vezme boty, že jo, potasky, teďka jde. A ta ženská si říká, ten Franta, víš, Petro, on je dobrý, jako jo, ale ty hadry, jako, to je moje mazec. Jak bys jí poradil takový ženský? Určitě bych jí poradil, aby se obrátila na odborníky. Na odborníky? Na odborníky. Psychologi? Si nemyslím, že by byla ta cesta, aby se Franta začal lépe oblékat, ale určitě vyhledat odbornou pomoc. Podobně jako když se v úzovkách nefunguje mrazák, tak to asi taky neopravuje ta žena sama. No počkej, a ta ženská se říká, pane bože, tak já budu hrát odborník, takže najít stylistu, vlastně, najít stylistu, takže zavolat Danielovi. No a co byste řekl ty ženský?
Tak to už ti zavolám. A co teďka? Jak to pokračuje? Pokračuje to tak, že se v podstatě sejdu s tím mužem, pokud on má vůbec vůli se nějakým způsobem vyvíjet, a sejdu se s ním, snažím se ho poznat během první konzultace, ta je zdarma, a potom pracujeme dál. Pokud si sedneme, nepracuji s každým, nejde to. Mm. No počkej, a tak třeba ta ženská řekne, on se vždycky strašně naštve, když mu to řeknu. A já potřebuji to udělat nějak chytře. Existuje nějaká klička, kde ty řekneš, musíte mu nechat hezký obrázky na ledničky, hezký chlapů. Třeba takový. Existují nějaké takové jako drobnosti, kterýma ho ona dokáže nenápadně namotivovat? Myslím si, že každé nenápadné je o to více nápadnější. Myslím si, že cesta vede opravdu upřímným sdělením. Je to tak a tak, tady narazila jsem na toho odborníka, na to. Pokud tě to zajímá, tak mu zavolej a určitě se domluvíte. No než se pustíme do rentgenování teda tvého vnitřku, bez toho obalu teďka jako, tak se chci ještě zeptat, když jdeš po ulici, koukáš na lidi, jak se cítíš? Cítím se různě, protože to nezávisí na tom, jaké lidi potkávám a poznávám. Já totiž ze své podstaty lidi neposuzuju ani vizuálně. Neposuzuješ? Ne. Jo, takhle, takže když jdeš po ulici, tak si naříkáš. Tam to bych sladil jinak, tam to jinak. Ne, prostě bereš to tak, jak to je. Beru to tak, jak to je, protože bych, když bych to bral do důsledku, tak bych se musel zbláznit a nic jiného bych nedělal, jenom bych vlastně posuzoval. Ba naopak, já třeba se nechám unést nějakou krásou, když se mi něco líbí, tak to se vlastně nechám se tím unést, ať už je to muž nebo žena a je dobře oblečený, hezky oblečený nebo jinak oblečený, tak tím se rád nechám unést, ale neposuzuj, ne? Pomáhám. Pomáhá. Tak, teďka pomůžeme, možná teda, ne asi tobě, možná sobě, protože tě jdem rentgenovat. Ano. Tak, Danieli, naši hosti už to znali, všichni tím prošli, položím ti dvě možnosti, ta, co se ti víc líbí, ta se nakloníš a já pojedu rychle. Doleva nebo doprava? Hele, můžeš i dopředu třeba, když dobře. To, jo, ale stačí to říct, co se ti víc líbí, jo, okay, tak já jdu na to, takže. Danieli, jsi ready? Ano, jsem ready. Jsi ready. To jako nebyla už ta otázka, to bylo jako jsem si nevybíral, to bylo jednoznačné. Takže jdem na to. Červená nebo modrá? Modrá. Zkušenosti nebo vědomosti? Zkušenosti. Kniha nebo televize? Kniha. Moře nebo jezero? Moře. Léto nebo zima? Léto. Sdílení nebo uzavřenost? Sdílení. Rodina nebo přátelé? Rodina. Klid nebo rozruch? Klid. Sláva nebo bohatství? Bohatství. Úklid nebo uklizečka? Uklizečka. Oči nebo ústa? Oči. Tak, máš to za sebou. No, jak se cítíš? Úžasně. No, ty jsi teda jel úplně nejposlušnější, to jsem zatím zažil. Jako, lidi vždycky tak jako se kroutějí, víš, jako, že ne. No, ty jsi to úplně vzal prostě pragmaticky, to se mi líbilo. A pojďme se podívat na nějaké ty tvoje volby. Třeba zkušenosti nebo vědomosti. Ty jsi řekl zkušenosti, je to tak. Tak. A proč znamená zkušenosti? Myslím si, že vědomosti jsou základ. Na druhou stranu, pouze s těmi vědomostmi se člověk v životě moc daleko nedostane, protože vědomosti ho nepřipraví na různé situace. Takže zkušenost jako taková, pokud ta cesta toho výběru jednou nevyšla, tak ta může toho člověka motivovat na tu druhou stranu třeba, zvolit tu druhou cestu. Tak, rodina nebo přátelé, tam se rozhodlo rodina. Ano. To znamená rodina. Proč znamená rodina? Já mám rodinu, ne, že bych neměl přátelé, to se sice nevylučuje, ale mám rodinu a mám rodinný život velmi rád, protože si ho málo užívám, protože mám málo času na rodinu, takže rodina je pro mě velmi důležitá. Takže to, že vlastně tebe do toho vedlo to, že nemáš tolik času na rodinu, já to správně chápu. Ano, rodina je teď pro mě. Protože ty na to vydal si to, co ti nejvíc chybí, ne to, co se ti nejvíc líbí. Odpovídal jsem tak, jak bylo zadání, dobře. To znamená, že ti víc odpovídá. Dobře, dobře. Tak, sláva nebo bohatství? Tam si řekl, připomeň mi, bohatství. No, bohatství, tak z jakých důvodů bohatství? Bohatství jsem nebral jenom na peníze, bohatství jsem bral i na bohatství zkušeností, bohatství pocitů, bohatství zážitků. Takže bohatství si myslím, že je víc a podle mého názoru bývá často synonymem pouze pro peníze. Já mám rád peníze, ale bohatství vnímám jako trošičku širší pojem než jenom o penězích. Mm-hmm. Uklid nebo uklizečka? Tam to bylo takový největší zadrhnutí, to musím říct. Jako zrovna u tohohle, to mě řekni. Sláva bohatství jedeš, tady taky jedeš, všude a tady neuklidí tu uklizečka. Protože já velmi rád uklízím, takže i uklid je výjimečný.
Jsem jeden z mála, to je pravda. Počkej, myslíš úklid, jakože opravdu nepořádek, jakože třeba po ostatních, nebo jako úklid takový to, že to všechno srovnáš a uspořádáš? Mám rád, když jsou věci, které mě obklopují na nějakým způsobem esteticky v pořádku, to znamená, to ST hraje i v tom prostředí, ve kterém se pohybuji, velmi velkou roli. Proto mě ani nevadí uklízet. Já dokonce se uklízením odreaguji, pustím si hlasitě hudbu, nějakou klasické melodie a uklízím velmi rád. Na druhou stranu rozhodl jsem se pro uklízečku, protože jsem poznal jednu krásnou uklízečku tím, že krásně uklízí za nás v našem domě a rozhodli jsme se proto až v podstatě v minulém roce a velmi, velmi oceňuji to, že jsme se proto rozhodli, protože máme o 6 hodin víc týdně času sami na sebe. No tak to je úžasný. Já myslel, že řekneš takový to americký, zamiloval jsem se, oženil jsem se, je to moje manželka, ta uklizečka. A to se nestalo. Ne. A tak víš, třeba někdy víš, jako se to stane, viď? Máš jako nějakou slabost pro uklizečky obecně? Myslím si, že ne, maximálně nás spojuje to, že máme rádi uklid, jako jo. Já i ty uklizečky. Máte to rádi, no, já teda znám uklizečky, tady to úplně nesnášej, ale dělají to pro peníze, jo. No a tak jaký tu je, když jsme teda na konci tohohle, tak jaký je tvůj úplně ideální typ ženy? Kromě té manželky samozřejmě. Rozumím. Ideální typ ženy je vyjadřující ženskost. Ženskost. Mhm. V každém ohledu, to znamená, jak v tom profilu, v tom psychologickém projevu být ženská, být postavit se trošičku na tu křehčí stránku, postavit se trošku na tu nedirektivní stránku, na to, co v uvozovkách všechno ví. Na druhou stranu ne příliš takový ten typ, který klopítá o to direktivní mužství, co zase máme my muži, že my to potřebujeme mít nějak systémově. Já mám rád ženy, které jsou schopny reagovat úplně jinak, než je systém. Než je systém. A jak reaguje systém teda? Ten systém je co? No to se tě ptám, jako co to je ten systém? Jako myslíš to takový to jako klasický odpovědi ženský, takový to... Ne, myslím tím systém třeba nastavení, jak je systém v partnerství, že no, nejprve se dohodneme, že to bude takhle, tak to je nějaký systém. Aha. Ale mám rád, když se vůbec na nic nedohodneme a prostě to je jenom nějak. Prostě to jede. No a co si myslíš o feminismu třeba? Feminismus je úžasné hnutí, abych to takhle řekl, nebo úžasný ismus, který dal ženám vědomí sama sebe. Myslím si, že je to úžasný pokrok, který ženy udělali od doby temna, kdy nemohly v uvozovkách nic, až po to, kdy můžou, a nevím, jestli to víš, všechno až na jedno. Víš, co nesmí ženy? Nemůžou. Já myslím, že ženy nemůžou, feministky nesmí určitě ubližovat mužům. To určitě a obecně ženy nesmí fárat, nesmí být horník. Nesmí být horník? Ano. Počkej, jako feministka nesmí být horník. Ani feministka, ani nefeministka. Ani nefeministka. Sedíme tady s Danielem Šmídem, známým to českým a slovenským stylistou, konzultantem a lektorem. Je to tak? Ano, je to tak. Ale jsem jenom český. Jsi jenom český? Působím i na Slovensku, ale nejsem slovenský. Nejsi slovenský, nemáš slovenskou krev? Ne. Ne, ale asi tam, taky tam jezdíš. Třeba i do Británie občas jdeš někam konzultovat, že jo? To ne. Byl jsi do Británie ještě? V Británii jsem byl, ale ještě jsem tam nekonzultoval. No oni totiž Britové mají ten styl takový ten decentní, je to tak? Líbí se ti jejich styl oblékání? Ano, určitě. Jo, takový to, protože máš takovou hezkýho motýlka, máš i vlastně, k tomu se říká kapesníček, ano. Tak normálně, obyčejně. A to třeba Britové často nosí, jako, nebo to je takový jenom spíš nějaká obecná představa, že Britové jsou uhlazenější než zbytek světa. Jak to vnímáš? Myslím, že nejsou uhlazenější, ale na to oblékání dbají. Mm-hmm. O něco více než čeští muži teda, o něco, to jsem podcenil, o hodně více. No je dobře, že nás dneska posloucháte, protože od Daniela se tady můžete dozvědět ty nejzajímavější tipy a triky pro váš styl, ať už jste muž nebo žena, že jo, Danieli? Můžeme to zkusit. No a Danieli, my jsme právě teďka v části, které říkáme recepty, a v těch receptech my si říkáme nějaké ty tipy a triky, na úspěch třeba. Dokázal bys ty nějakým způsobem říci lidem teďka, co nás se třeba dívají, nějaké tipy, nebo třeba nějaké tři body, nebo nějaké body obecně, které je dobré dodržovat při oblékání, aby si z toho něco odnesli dneska? Tři body, které je nutné dodržovat, aby naše posluchači byli úspěšní. Aby byli úspěšní, nějaký ty opravdu nejdůležitější vytáhni. Důležité je se přizpůsobit situaci, která
nastává. První práci, první bod. To znamená zvážit. Mm-hmm. Říci si, co je účelem toho, proč tam jdu, čeho chci dosáhnout, jak působí barvy, které si obleču, jak působí styl, který se obleču, jestli nejsem příliš nebo podoblečený. Mm-hmm. Příliš nebo podoblečený, takže... Podoblečený myslím jako nižší jenom, úroveň se obléka. A, jako ne, že se zaměřím na nohy, ale... Tím myslím formálnost obléka. Jo, protože ženský, oni hodně na ty boty dbají, že jo, oni prostě koukají, že jaký boty hezký a to. No a třeba něco na ženských, co se ti vyloženě nelíbí, co teďka letí? Myslím si, že jsou takový, já bych tomu řekl možná style killers toho té dámské postavy. To jsou určitě boty bez podpatku. Boty bez podpatku. To znamená jakékoliv typ válenky nebo jakékoliv balerínky. To je něco, co tu žádné ženě nelichotí. Slyší to na doma. Takže jsi pro ty válenky. Jsi pro ty podpatky teda. Krásně vytvarovali. Jo. No ale teďka začínají nosit i muži podpatky. Je to nějaká nová móda, protože oni ve středověku šlechtit, nebo ve středověku že nosili barokní že podpatek, ano. Chlap nosil. Dneska se to vrací do módy, že koukáš na klip nějaký hudební a tam chlap prostě v podpatkách jako kráčí, víš co, ale jako ne třeba takhle, ale jako třeba takhle, jako jak to cítíš ty v té módě? Myslím si, že móda je jenom něco, co na nás má vytrhnout z nějaké letargie. Je to nějaká legrace, něco, co na nás přichází jako počasí. Myslím si, že módou bychom se neměli úplně řídit, ale nechávat ji tak proplynout, mít z ní radost, když to nějaký módní tvůrce vytvoří a chápat to jako styl umění, jako umění a nechat na sebe působit. Pokud se mě to dotkne, tak se můžu říct, že se mi to líbí, ale já osobně jsem zastáncem stylu, to znamená vytvořit styl a nepodléhat příliš módě. Vzít si z té módní sezóny třeba barvu nebo jeden tvar, ale pánský podpatek, tedy takového stylu, jaký jsi popsal, to není úplně to, co by mělo budoucnost. Obávám, že ne. No já když jsem byl v New Yorku, to jsem má potkával, jako je švén. Teďka vidíš a říkáš si, jaká jako chlapská ženská, jo. A ono se to otočí na podpatku a on to je chlap, který jde do práce s kufrem. Jo, má je s kufříkem černým. Jsem si říkal na to, páni, to je síla. Tak jako mám se taky přivízní jako podpatky, jo, že bych teďka tady seděl takhle mnou nohy, víš. Jako. No, nevím, no, zkoušel jsi to někdy na podpatek? Ne, myslím si, že jako zvýšená pata při chození je výhoda, ale příliš vysoké si nedokážu představit, že by to bylo. To nemá budoucnost podle mého názoru. Můžu tě příště překvapit a přijít v podpatkách, že jo? Můžeš. Můžu ti udělat radost, módní výstřelek. Už se těším na příště. Už se těšíš na příště, ano. Já teda moc ne. No dobře, takže první bod je přirozenost teda. A teda promiň, a vždycky to přiřadit, je to ano. Něčeho, jo? Takže podle situace. Ano, přesně. A druhý bod? Mít svůj styl. Mít svůj styl. Nikoho nekopírovat, ale vytvořit si svůj vlastní styl. Přizpůsobený situaci, ale být svůj. Oblečení by nemělo by to být tak, že někdo přichází v oblečení, ale mělo by to být tak, že přichází někdo, kdo je dobře oblečený. Aha, takže když to uvedu, abych to pochopil správně, je party, večírek a já se koukám na film a tam vidím třeba jakýho herce. A řeknu si, to je super, jdu do obchodu, koupím si úplně to samý a jdu do to party a všichni, hej, ty vypadáš jako ten herec. A já řekl, ne, ale víš co, řekl jo. A to je špatně teda. Myslím si, že to ubírá na té jedinečnosti toho člověka. To znamená, a to je škoda, pokud jsme se narodili už jako jedinečný organismus, tak si myslím, že je možnost, a pokud zapřemýšlíš, ne, že bys nepřemýšlel, ale pokud si to uvědomíš. Občas se to stane. Uvědomíš, je nepřeberné množství možností a kombinací, které může člověk zvolit, každý člověk zvolit. A ten styl je to nejdůležitější. Takže vyloženě nekopírovat druhý bod. A ještě nějaký se považuje za velmi důležitý pro úspěch našich diváků? Nekupovat laciné věci? Co to znamená? Nekupovat věci jenom proto, že jsou třeba ve slevě. Nekupovat věci jenom proto, že jsou, že ano, tak stojí to 35, tak to si můžu vzít dvě. Jo, takhle až 35. No tak to si nedokáže představit, jak to vypadá. To je nějaký, prosím tě, co to je za 35 korun? To byl jenom příklad. Jo, příklad, dobře, jasně. A tak jako lidi mají rádi slevy. Já třeba sám mám rád slevy, že jo. Tak prostě když už jdeš, jako fajn, když jdeš do těch dražších obchodů, tak tam celá sleva, že jo. Jseš nadšený, že jo, když do toho fakt luxusního obchodu říkáš si slevy. Tak tam přijdeš a tam koukáš z 50 000 na 25. Jo, buníčka. Tak to je ta sleva, o které mluvíš?
Ano, ale teoreticky tě v podstatě může donutit k tomu, že si vybereš něco, co neodpovídá tvému stylu, protože tě začne ovlivňovat spíš ta cena. Jo, takhle, takže jako aha. Takže nenechat se tím hrabáním v uvozovkách nebo tou cenou zlákat, ale kupovat průběžně přes rok, nečekat na slevy, to nemá význam, protože do těch slev se nedostanou ty kousky, respektive mezi ně se dostávají i ty kousky z prošlých sezon z minulého roku, aby se vyprodalo ještě to, co bylo z minulého roku. Takže já bych se slevami neřídil. Pokud něco se mi podaří koupit něco laciněji, co bych si tak i tak koupil, tak je to OK, tak se můžu jít za to na oběd. Ale... Takže nenechat se ovlivnit slevami. Přesně a tak. Ještě něco? Já bych řekl, že... To jsou takové tři základy, tak si to shrňme. Takže první bod byl teda přizpůsobit se té situaci. Mít svůj vlastní styl. Mít svůj styl a... Nenechat se ovlivňovat ničím jiným než svým vlastním stylem, než znamená svým. Ani cenou slevou a tak dále. Ani cenou a slevou, ta se to slyšeli a my můžeme jít dál. Tak, my jsme v další části, které říkáme léčba šokem, a my jsme si pro vás připravili takový úžasný bombonek. Danieli, léčba šokem je o tom, že vždycky lidem ukážeme něco praktického. A on se teda rozhodl vám ukázat snad úplně to nejvíc, co použijete, co potřebujete, co chcete ve svém životě. A to je právě to, že my jsme se stylizovali s Dominikou do dvou rolí. Já jsem, řekněme, zaměstnanec, který se chystá na firmní večírek, a Dominika je krásná mladá žena, která jde právě na rande s mužem. A Danielův úkol v léčbě šokem je to, aby nás připravil, co nejlépe. Teďka jsme normální lajci, nevíme co a jak. Danieli, takže já ti předávám slovo a můžeš se do nás pustit. Myslím, že se od vás chce trošičku představivosti, protože nemáme tady žádné nástroje, to znamená něco, do čeho bych tady tyto dva mladé lidi převlékl. Na druhou stranu budeme se to jenom popisovat. Takže začneme u Dominiky. Dominika se chystá na rande, to znamená na rande s mužem. Je důležité, aby z ní byla patrná ženskost, protože není nic lepšího, než se setkat s mužem jako žena v tom ženském. Nic proti červené barvě, ale může působit třeba ve vašem případě příliš agresivně, protože jste světlý typ, volil bych spíše umírněnější tóny červené, to jsou ty, které jsou do malinové červené, ne do takzvané Ferrari červené, pro lepší představivost vaši. Co se týče celkového sladění, byste měli dbát na to, aby žádná z těch vašich částí nebyla výraznější, výrazně více upravená než to ostatní. To znamená, pokud se tady Dominika věnovala svému účesu, úžasný účes, krásný make-up, tak této úrovni by mělo odpovídat i zbytek oblékání. To znamená, potom to musí být opravdu hezké boty, hlavně čisté a v žádném případě ne unavené. Unavenost je to takové to pokrabacení a tak dále. Doporučuji všem ženám, popravdě řečeno, nosit tedy boty na podpatku, to už jsme tady jednou zmínili. Takže i v tomto případě bych volil podpatek. Pokud by to bylo v zimním období, tak můžou být kozačky, ale volil bych určitě sukni nebo šaty. Prostě zkombinovat právě na to důležité setkání s tím mužem něco, co je ženské prvky. Co se týče šperků, tak v žádném případě nepřeplácat šperkem. Je důležité, já mám pravidlo 1-1, nebo další jedna, to znamená pokud prstýnek, tak jeden prstýnek, pokud řetízek na krku, tak jeden řetízek, pokud náušnice jsou dvě, že jo, se nedá. To asi neuděláš. To se nedá. Ale zase, pokud máte dlouhé vlasy, podobně jako Dominika, tak můžete volit další náušnice, které také trošičku pozvednou tu ženskost u každé osobnosti. Péče o ruce, pochopitelně, velmi důležité, žádné výrazné nechty, to znamená žádné aplikace, je doporučuji francouzskou manikuru nebo úpravu nechtů v tónu, tělovém tónu, je to něco, co je čisté, ale udržované. Takže takhle v základu, pokud jste si to dokázali představit, pokud ne. Já se ještě zeptám, Danieli. Třeba Dominika, protože každá ženská má trošku jinou postavu. Jo? Co bys třeba doporučil, protože myslím, že většina žen, které já třeba znám, tak mají většinou takovouhle postavu. Jo? Takovou jako má Domča. Co bys třeba doporučil zrovna na ty postavy jako oblečení? Ty jsi říkal sukni, ale proč třeba právě sukni u Dominiky? Doporučil bys to všem ženám nebo ne?
To je velmi těžko říct. Je několik typů postav ženských. Dominika je podle mého názoru postava typu A, to znamená objem hrudníku je o něco menší, než je objem boku, a samozřejmě objem pasu je menší než tady tyto dvě veličiny. To znamená, že u Dominiku je velmi dobré zdůrazňovat právě oblast zhruba od této části nahoru výraznými šátky, které budou kolem krku, nezdůrazňovat oblast, kde je nejširší část těla. To znamená, že dejme tomu v tomto případě je tady jakási prostor ke zlepšení. Je to jednoduché, mohu se vás dotknout? Je to jednoduché, když vlastně tady tento svetřík posunete na šikmu. Že tady ho vyhrnete a tím se vlastně tato část boků stala ne rozdělená rovně, ale stala se diagonálou. Takže doporučuji peplum trička, v tomto případě jsou to trička, která jsou tady širší a tu oblast těch boků zakrývají. A samozřejmě sukně, protože sukně jako taková, která bude ještě třeba skládaná nebo bude mít plisovaná sukně, tak vlastně podpoří to lichotící vaší postavy. Mohu se ptat já o doplňující otázku? Já jsem slyšela docela nohy do O, a když si vezmu sukni, tak to hrozně zvýrazním. Je to nějak jakoby možnost to zakrýt nebo něco udělat tak, aby to nebylo výrazné? Každopádně výrazné to bude, stejně výrazné je to i v kalhotech, které jsou upnuté. Takže já bych se toho, možná, že to vnímáte o moc víc, než to vnímá kdokoliv jiný, v tomto případě váš budoucí partner. Myslím si, že jako lidé ve většině případů hodně si všímáme těch našich nedostatků a v podstatě to vůbec ani nedostatky nemusí být. Vemte to jenom tak, ještě nikdy jste se neviděla, jak vypadáte. V tom zrcadle se vidíte odraz, který je ještě přefiltrovaný nějakým způsobem vašimi domněnkami, tím, jak jste sama posuzujete, co jste kdy viděla, slyšela od někoho a tak dále. Takže nechte to zase na odborníky. Máte nohy, které jsou absolutně v pořádku a... Dobře, tak děkuji. Promiň, já si dělám se. To by se nemělo. No a počkej, tak asi pozvědneš, co já schytám. Co tak. Ne, takže já jdu na firmní večírek. Firmní večírek. No. Chceš mi, kde pracuju, nebo jestli je to důležité? Můžeš mi to říct, ano. Tak dobře, tak jsem třeba v bance. Firmní večírek v bance, takže předpokládám, jak tě znám, takže si vlastně patříš mezi ty top bankéře. No, samozřejmě. Takže firmní večírek už z toho vyplývá, že je večer. To znamená, to, co si oblečeš, by mělo odpovídat té denní době a tomu účelu. To znamená, večírek je nějaká oslava, nějaká slavnost, možná, že se tam budou předčítat nebo prezentovat nějaké výsledky. A někdo bude vyhodnocen, to znamená, že už je tam nějaký důvod k tomu, aby si se oblékl slavnostně. To znamená více formálně než neformálně. Doporučuji tedy na slavnost, na takovéto večírky oblek, a to oblek tmavý, v žádném případě neříkám černý. Na černý oblek budete mít dostatek času ještě až to tady skončíte. Až odejdu na jiný svět, ano. Přesně tak. Takže třeba tmavě modrý nebo antracitový oblek, košily, pokud není vyloženě předepsané, tak večírek jako takový oslava snese i bez kravaty nebo bez motýlku. Takže může to být pěkná světlá košile. Nedoporučoval bych tmavou košili, protože potom nevynikne. Brýle OK, účes OK, ty pokud se holíš, tak by ses měl oholit, a pokud máš ten takový třídenní fous, tak by to měl být třídenní fous. Třídenní. Ne dvoudenní a ne čtyřdenní. A to musí nějak vyrůst, jo? To musí to vyrůst ten třetí den. Mám je doma, nevycházet radši. Dá se to zvládnout přes víkend. Jo, to pravda, pravda. Takže pokud si chcete narůst třídenní vous, ten je takový, říká se, že je velmi sexy, tak začněte s ním v pátek a máte ho v pondělí hotový. A co třeba pánové, kteří jim to roste pomalej, třeba mě, jestli to můžou protáhnout, nebo jestli si říct, hele, třetí den, teď jsem sexy, až ten den už to holím. Třetí den je to víceméně u všech stejné. Jsou dny, kdy to popravdě řečeno, ano, roste pomalej, je to způsobeno fázi měsíce. Dobrá, no takže prostě oblek. Ano, oblek. V žádném případě by to neměly být boty, které budou neoblekové, a v žádném případě by to neměly být boty, které mají jinou barvu než černou, tedy večírek, černé boty. Říká se, že po 6. hodině do společnosti hnědá bota nepatří. No brown after 6.
No brown after six. Přesně tak. Tak, já měl, ještě mám nějaké otázky. Danieli, třeba k mojí postavě. A třeba jsou mladí kluci, jsou takový vyhublejší nebo takovýhle prostě postavy, co by neměli nosit vyloženě? Nebo co právě můžou nosit a co by neměli nosit? Co právě utopí a co jim dodá takovou tu... Asi jako my muži chceme být vždycky takový vytrvávání, že? Tak přesně to, tak. To je to, přesně to, jak chodíš oblíkaný ty velmi neformálně, ale přitom nezapomeneš na to vzít si sako. Sako jako takové vytváří tu siluetu toho muže, to, ta, která je charakterizována tady vlastně těmi klopami a potom taky ostrou hranou ramen. Velmi důležitou součástí pánské postavy je zadek, pozadí, to znamená oblast beder, a ta je zase zdůrazněná ať už kapsami nebo vlastně těmi rozparky. Takže na to nezapomínat, a co bych nedoporučoval, respektive je to jedna rada, kterou prosím vždycky berte velmi vážně, nenoste peněženku v zadní kapse kalhot. Je to opravdu řečeno dost podobné, jako by si dáma vzala diář a strčila si ho do dekoltu. My jsme prošli všemi částmi, léčba šokem, no to musíte sami přiznat, že pokud jste nás pozorovali, tak jste si odnesli jenom to nejlepší. A zároveň takové ty základy, ale to někdy nestačí, že nedodělili. Základ je dobrý, každý dům stojí na základech, takže základ je základ a je dobré na tom stavět. Ale co to i střechu, je to tak? Naprosto. Tak a asi vás zajímá, kde Daniela můžete najít, Danieli, když vlastně někdo se tě bude chtít přidat nebo někde najít a oslovit tě pro spolupráci, tak se tě najde na tvých stránkách. Ano, na stránkách jsou veškeré kontakty na mě. To je teda www.danielsmith.cz. Přesně tak. Takže Daniel Smith. Jo, měkký ido.cz. Máš ještě nějaké stránky nebo něco, kde něco děláš, nějaký projekt? Popravdě řečeno mám ještě stránky, protože jsem v projektu Brilliant Brain, takže brilliantbrain.com. Tam jsou taky informace o mně. Taky o tobě. Takže pokud chcete teda styl, chcete si něco zkonzultovat, zajímá vás víc Daniel, zase koukněte na jeho stránky. Daniel, nezbývá, než chtít od tebe nějaké doporučení. Co by si doporučil úplně na závěr našim divákům dnešního dne? Pokud budete vybírat vaše oblečení, tak si uvědomte, že tím mnoho říkáte. Takže vybírejte pečlivě a dobře. Vybírejte pečlivě a dobře. Daniel, já ti moc děkuji za to, že jsi dorazil k nám do Prahy, do našeho ateliéru. Já jsem tě strašně moc rád viděl. Užil jsem se to s tebou, já věřím, že i naši diváci. Já přeju vám určitě krásný zbytek večera, užívejte ho naplno a těšíme se na vás příští týden v dalším díle s naší ordinací. Mějte se fajn. Děkuji.